Dobrý den, vítám vás u dnešního dílu, ve kterém tu máme dva velké podniky, které možná ani nemusím představovat. Je to Coca-Cola a Pepsi. No a pokud se podíváme na ty grafy vývoje ceny akcí u obou společností, tak ta Coca-Cola i ta Pepsi se teď v tuto dobu nachází nízko. No a přeci jenom to 52 week low, one year minimum, roční minimum je tady jenom jednou za rok. A co když je to právě teď, jak pro tu coca colu tak pro tu Pepsi. Teoreticky by to tedy mohla být dobrá nebo přijatelná příležitost tyto podniky přikoupit do akciového portfolia. Oba dva tyto podniky mají takovou tu vlastnost v tom, že je trh dlouhodobě vidí jako velice stabilní a kvalitní biznesy a platí za ně takzvané prémium, tedy něco navíc. Tady ta černá čára, ta nám ukazuje vývoj ceny akcie na burze a ta modrá nám ukazuje průměrné price to earnings ratio a jak u té coca coly tak u toho Pepsi vidíte, že je to přes 20, je to tady opravdu hodně a to skutečně v tom dlouhodobém horizontu. Jediná příležitost, kdy oba dva podniky byly skutečně nějak výhodně naceněné, tak to bylo tady v tom velkém propadu při té finanční krizi 2008-2009. Pokud tedy tyto společnosti chcete mít ve vašem portfoliu, tak musíte prostě počítat s tím, že je budete muset koupit s nějakým tím prémium navíc, s tou vyšší valuací. Protože ani během covidu vlastně se tady nepodívali někam výrazněji dolů. No a právě teď tady prostě může být třeba jeden z těch lepších okamžiků, kdy vlastně tyto akcie nakoupit. Dividendový výnos teďka u té Coca-Coly tady dosahuje zhruba 3,5% a u té Pepsi to jsou 3%. Rovnou tady skočíme do té Coca-Coly, podíváme se na nějakou tu vnitřní hodnotu akcie podle pricingu a také discounted cash flow. Nové kvartální výsledky nás teprve čekají, takže zatím pracujeme s tím, co tu máme. Analytici tady odhadují zisk na akci pro letošní fiskální rok 2,64 dolary, já tu mám trošku méně, 2,61, z toho budu vycházet. Pro ty další roky tady vidí meziroční růst někde kolem 6-7%, já tady mám třeba u toho nejlepšího scénáře vývoje 6% tady u toho průměrného taky liší se to jenom tím koncovým termínu multiple price to earnings, tady je 20, tady je 17 a tady je potom růst pomalejší trošku 5% a price to earnings 15. Tak to mi tady výjdou tři různé výsledné vnitřní hodnoty a když to tady zprůměrují podle své pravděpodobnosti, která se více kloní tady k těm vyšším valuacím, no tak se dostáváme někam na 51, 50, možná 52 dolarů plus minus. Pokud si ty výsledky takto přeneseme do toho grafu vývoje ceny akcie tady v té platformě XStation 5 tak tady ta žlutá čára nám představuje tu vypočítanou vnitřní hodnotu a tady nahoře je ten optimistický scénář toho vyššího růstu 6% a valuace kolem PriceTorings 20 a tady je ten pomalejší scénář s tou nižší valuací. No a vidíte, že ta tržní cena se nachází někde zhruba v tomto rozpětí, ale je nad tou vnitřní hodnotou, to znamená, že je tedy mírně nadhodnocená tím trhem. Doplníme to o tu valuaci na základě discounted cash flow. Tady máme celkový počet akcí, tady hodnotu toho volného cash flow jsem tady dal takhle na těch 9,5 miliardy zaokrouhleno. S tím, že tady pro ty další roky mám růst 10, 9, 8, 7, 6% a od 5. roku už mám nastavenou perpetuitu 2 do nekonečna. Tak to nám to dá nějakou tu vnitřní hodnotu, ale protože společnost má poměrně velký dluh, dlouhodobý dluh, zotovostní pozice, no tak se dostáváme někam zhruba na 30 dolarů za akci. Prostě ten věřitel má právo na ty peníze před vámi jako akcionáři. Pokud by tedy investor nakoupil akci Coca-Coly teď za ty současné ceny, tady řekněme třeba kolem těch 52 až 54 dolarů, tak by mohl očekávat průměrné roční zhodnocení do budoucna někde možná kolem 7 až 10 Rozhodně to není nic, na čem byste hodně zbohatli, ale pokud spíše hledáte nějakou stabilní investici do kvalitní značky, tak ta Coca-Cola dává smysl a i ty výnosy by se mohly zhruba pohybovat na úrovni toho indexu S&P 500. Teďka pojďme přejít na společnost Pepsi, ta za sebou měla nové kvartální výsledky a ty nám říkají, že meziročně jim organicky narostly tržby o 8,8% a zisk na akci zhruba o 16%. Takovým asi největším rozdílem té Pepsi oproti Coca-Cola je, že kromě nápojů oni pracují i s potravinami a díky tomu třeba dosahují o něco vyššího růstu než ta konkurenční Coca-Cola. V této tabulce vidíme rozdělené segmenty tržeb, je to spíše podle regionů, mají tady Severní Ameriku a pak ten zbytek světa a vidíte, že vlastně oproti těm minulým finančním výsledkům tady máme všude nárůst tržeb, snad jen s výjimkou tady toho regionu Afrika, Střední východ a Jižní Asie, kde je to asi o 100 milionů méně než v tom minulém období. Společnost pro tento rok očekává 10% růst tržeb organicky, a chtějí rozdělit mezi akcionáře asi 7,7 miliard dolarů. 6,7 to půjde na dividendu a 1 miliarda půjde na zpětné odkupy akcí. Očekávají pro tento fiskální rok celkový zisk na akci asi 7 ,54 dolarů 54 centů, což bylo trošičku navýšeno, protože ty výsledky jsou lepší, než se očekávalo. Pojďme teďka na tu vnitřní hodnotu té společnosti Pepsi, zase pricing a discounted cash flow. Jak už tedy říkají, oni očekávají těch 7,5 dolarů zisku na akci, takže budeme z toho vycházet i my tady. Analytici tady tedy čekají v dalších letech růst někde mezi 7 až 8%, 7,8, což je celkem pěkné. Já tady mám tady v tomto případě nejlepšího scénáře dlouhodobě 7%, tady 7% zpomalení na 6 a tady takhle dlouhodobě 6%. Na konci zase Terminal Multiple Price to Earnings 20, 17, 15. Tři různé výsledné vnitřní hodnoty, no a když to zprůměruji, tak se dostáváme někam asi na 156 dolarů za akci. Pokud si ty výsledky přenesu takto do toho grafu vývoje ceny akcie, tak tady máme tu naši vypočítanou vnitřní hodnotu, ta tržní je nad tím, to znamená, že ta akcie je trhem nadhodnocená, a tady je ten optimistický scénář toho vyššího růstu a tady ten trošku pomalejší s tím nižším Price to Earnings. U té discounted cash flow valuace to tady máme víceméně podobné. Zde je uveden celkový počet akcí, tady je hodnota volného cash flow. A pro ty další roky tady mám tyto hodnoty růstu 10, 9, 8, 7% a zase perpetuji tu 2%. A to nekonečná, tady mi vyjde nějaká vnitřní hodnota. Bohužel i Pepsi má dost velký dluh, minus pozice a takhle na to srazí tu hodnotu někam na 47 dolarů. Pokud by investor nakoupil Pepsi za tu současnou dnešní cenu někde těch 164 dolarů, tak si myslím, že jeho roční výnos by se mohl podle těchto výsledků pohybovat někde mezi 5 až 9%, což už je trošku méně než u té konkurenční Coca-Coli, takže na ta Pepsi mi tím trhem přijde víc nadhodnocená. Pokud bych to měl obojí schrnout, tak tady máme dvě velké známé společnosti s velice silnou značkou. Coca-Cola a Pepsi, které většinu času, jak jsme viděli, jsou tím trhem dlouhodobě nadhodnoceny. Platí se za ně nějaké to prémium, za tu kvalitu a stabilitu. Těch momentů, kdy je můžete nakoupit celkem rozumně, moc není, a možná, že třeba toto je právě jeden z nich, když nám teďka klesá cena akcí u obou podniků. Stále tedy za to platíte trošičku něco navíc, nějaké to menší prémium, ale už není tak velké jako třeba tady v tom předchozím období, kdy ty akcie byly výrazně výš. Pokud tedy hledáte něco do portfolia, co vám přinese celkem stabilitu, víte, že je to dobrý kvalitní podnik, silná značka, nějaký ten menší dividendový výnos lehce přes 3%, ale dividendu, která by se do budoucna mohla dále zvyšovat, tak si myslím, že tyto dva podniky to celkem splňují a ta současná valuace by vám mohla dlouhodobě přinést nějaké to zhodnocení, já nevím, někde mezi 6 až 10% procenty u těch obou společností. Podle toho vývoje, jaké to bude dál a jak to i nacení ten trh. Podle té valuace mi teďka mírně lépe vychází ta Coca-Cola, ale pokud do portfolia vezmete obě dvě společnosti, tak si myslím, že chybu neuděláte, budete to mít pokryté a pokud jedna z nich třeba poroste o něco rychleji, nebudete muset na to smutně koukat, že ji nemáte. No a protože už asi nemám nic dalšího, co bych tady k tomu řekl, tak to můžeme ukončit. Coca-Cola a Pepsi, dva známé velké podniky, které teďka jsou svojí cenu akcie celkem přijatelné. Ode mě je to tedy všechno. Děkuji vám za váš zájem přisledování, za vaši podporu. Nezapomeňte dát odběr kanálu a určitě se uvidíme u dalších dílů v budoucnu. Ještě jednou díky a nashledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.